Proba lidi uhněte, teď my fakt potřebujeme jenom projekt. To měli čedaky, armádu, Američany. Teď nám na dveře klepou Rusáci a znovu se to objeví armáda. Jak tohle, ty blbe, těm ničeho nezosáhneš. Měli bysme bojovat, sami se zbavit nepřátel. Jo, jsme s tebou! Hezky zim to řek! S dovolením, puste mě, promluvím s nimi. Paráda, ještě si na nás mlsne pádre.